Takže zdarec, máme tu další video a v dnešním videu budeme stěhovat včelky do nových úlů. Podíváme se, jestli staví pořád ty mezistěny, dáme jim tam krmítko a léčivo. Mám všechno nachystané, 12 stavky, dno, tady včelky a stolek. Budu to dělat tak, že tady ten nástavek s těma včelkama si odložím na stůl, potom jim to tam vlastně vymění. Mám tady cukernou vodu a paletku nebo destičku formidolu, dýmák a rozprašovač. Zkusím nejdřív použít ten rozprašovač, jelikož dneska je docela škaredý počasí, takže by nemuseli být tak moc agresivní a nemuseli by lítat, ale pro jistotu jsem si nachystal i ten dýmák. Tak já ten záběr zkusím dát odsud, aby to šlo líp vidět. Tady máme hodně uzavřeného plodu ještě a tohle je plný zásob. Tady se zrovna klube včelka, nevím, jestli to půjde vidět. Pěkně ji staví. Tady tenhle rámeček je doslova narvaný včel, je hodně uzavřený jeho plodu. Je to úplně narvaný. Tady. Další rámeček, plnej včel. Tady to máme zakladený. Jsou už tam takové větší larvičky. Tak a teďka se podíváme na tu prostřední mezistěnu. Ta vypadá takhle. Je tady nahoře hodně včelek. Jsou mladíšky asi, jsou takový malinkatý úplně. Jo. Tady už se něco začíná dít. Tady jsem si ještě všiml, že tady je matka. Tady nahoře. Další rámeček. Tady na straně je to plný zásob. A v prostředku je uzavřený plod trošku a larvičky. Tady máme další mezistěnu. To je právě to zebrování, který jsem dělal. Takže tady je. Je další strana.
Další rámeček, tady je hromada zásob. A už tady máme poslední dva rámečky. Jeden je ještě vlastně s oddílkem a jeden je mezi stěna. Tohle jsou už úplná, tady není nic zatím. Tak a tohle je poslední mezistěna. Tady na ní začali už malinko pracovat. Mají to tady spojený po té straně, ale není nic jako výraznýho. Tak a já jim tam teďka přidám ten druhý nástavek, dám jim tam krmítko a ten formidol. Jo, ještě jedna věc, cukerný roztok je v poměru 3:2, nebudu jim tam dávat celou flašku, ale jen tak něco přes polovic a za týden jim to zas doplním. Takže takhle to ve výsledku vypadá, mají tady krmítko, formidol, na dvou nástavcích a teďka se vrhnu ještě na ty další dva. Jenom si jdu ještě pro smetáček a tady ty včelky, co tady jsou, tak smetu dovnitř. Tak mám všechno připravené ke stěhování druhých včel, akorát jsem udělal chybičku a ta chybička je taková, že jsem zapomněl ten formidol vybalit z toho druhého obalu. Takže teďka ještě vlezu do prvního úlu a musím jim to vybalit, aby tam měli ty očka. Tak já jdu stěhovat ty další, postup bude prakticky úplně stejný, akorát ten nástavek si dám tady. Tak jo, jdu na to, začnu odsuť. Tady mám asi čistou mezistěnu, myslím, že tady tuhle nepostavili. A jo, už tady malinko možná začínají, tady to spojili, ale jinak nic. Tady jsou zásoby. A tady jsou už. Tohle je plný zásob, ale úplně plný. Poměrně dost larviček i malých. Jo, doufám, že to vidíte tady na té levé horní straně. A tady je taky uzavřený plot a larvičky. Tak, tady máme tu prostřední mezistěnu. A podíváme se, jak pěkně ji vystavili. Už tam mají zanesené zásoby. Dokonce larvičky tady jsou, je to úplně zakladený. Doufám, že to půjde krásně vidět. Ten prostředek je kompletně zakladený. A z druhé strany taktéž. Nádhera. Tady už to zavíčkovávají.
tady vidím taky spoustu malých larviček. Je to úplně celý zakladený. Nádhera. Tady už pěkně visí ze spodu. Přímě teďka přemýšlím, jestli je fakt nebudu rozšiřovat do těch dvou nástavků, když tohle vidím. Prostě obsedají poměrně skoro všechny rámečky. Je to zakladený úplně neskutečně a už tady visí, takže... Potom mi prosím, když tak napište do komentáře, jestli byste to na mém místě rozšířili. Bohužel nemám souše, takže bych to dělal za pomocí mezistěn. Ale když se na tohle podívám, tak pravděpodobně rozšířovat budu. Tak tady máme další mezistěnu, to jsme vlastně minule zebrovali. Jo, někteří jste mi to hanili dost, tak se podíváme, jestli je to OK. A ta, jenom upozorňuji, že ta první mezistěna byla zakladená celá, jo. Takže za mě jako super. Tak, tady to pěkně staví. A je to krásně vystavený, taky tady visí za spodu. Nádhera. Tady další rámeček. Vidíte, že tady je opravdu hodně včel. Tak, opět uzavřený plot, jo, celá strana, tady z téhle strany, tady vidím matku, krásnou, nádhera. Tak a poslední krajní mezistěna. Takže z téhle strany pracují a z druhé strany mají krásně vystavěný, pěkný. Opět tady visí. Já jim tam nahodím druhý nástavek, krmítko a opět formidol a uvidíme se za chviličku. Opět si vezmu formidol, je to zase, nesmíte zapomenout to zkrátka vytáhnout a i tady z toho druhého obalu, že jednoduše takhle stačí naříznout. A zase bacha, abyste jakoby neprořezali i ten další obal, jo. Tak a tady jsou vyřízli takový kolečka a jednoduše stačí to pak prostě položit semka. Tak a teďka jsem jim tam dala zase takhle dřívka a dám jim tam tady to krmitko. A druhý včelky mám hotový.
Tak začnu opět odsaď. Zásoby jsou už. Tady opět zásoby. A taky zásoby. Tady vidím zase spoustu zavřeného plodu. Jo, půlku rámečku. A tady taky. A zároveň vidím i malinký larvičky. Tak, máme tady první přidanou mezistěnu. Pěkně vystavěná. Tohle je úplně celý zaplodovaný. Nádhera, ale úplně celý rámeček. Celý rámeček larviček. A z druhé strany taky. Tak, další přidaná mezistěna. Nádhera. Opět zakladená. Už to mají i zavíčkovaný. Jo, úplně boží prostě. Mám z toho radost. Tady taktéž. Celá stěna zavíčkovaného plodu. Tady taky. Tak. Tady je to opět zakladený. Z druhé strany taky, to je neuvěřitelný. Já jim pravděpodobně a i tady těm budu muset pak rozšířit úl na 12 stavky. A ta vypadá takhle. Zatím jsem nikde nenašel matku, takže nevím, jestli bude tady v tom chuchvalci někde. Což je takový blbý, když jsem mu nenašel. Budu si muset dávat prostě pozor teďka. Naštěstí na druhém rámečku. Tady můžete vidět. Takže poslední včelky mám hotový.
ukážu vám ještě, jak to vypadá pod úlem. Jo, nevidím tady žádný roztoče, všechno prostě v pořádku. A za těch 10 dní si ještě ukážeme, jak to vypadá po aplikaci toho formidolu. Další video můžete očekávat cca za 10 dní. A jak jsem byl rozhodnutý, že je nechám zimovat na jednom nástavku, tak jsem si to rozmyslel a budu je rozšiřovat vzhledem k tomu, co jsem vlastně viděl včera, jak to bylo zakladený a jak je to plný včel. A už to mám všechno promyšlený, takže za 10 dní to pravděpodobně rozšířím, udělám z toho video, všechno vám ukážu a byl bych rád, kdybyste mi do komentářů napsali, zda byste to na mém místě rozšiřovali, nebo jestli byste to nechali tak, jak to je. Tady už mám takovou přípravu na podzim a zimu. Budou vycházet videa takového typu, že budu vyrábět nástavky a dna a celkově všechno prostě krčelám. Budu dělat zateplené nástavky, 5 cm. A musím ještě nakoupit samozřejmě desky, udělat z nich palubky a koupit spunkovačku. Takže na videa tohle typu se můžete těšit na podzim a zimě. A co se týče typu na konec videa, tak jsem se rozhodl, že dneska to bude taková zajímavost, která mě osobně fascinuje a jedná se o to, jak to mají včely dělnice v úlu rozdělený, jaký mají vlastně všechny funkce a náležitosti k ním spojený. Našel jsem takový krátký článek, ten článek dám do popisku videa, takže určitě stojí to za to, pak si to přečtěte. Takže to by pro tohle video bylo všechno, pokud se ti líbilo, zanech like, pokud ne, tak dislike. A už mám objednaný mikrofon, takže kvalita zvuku by měla být u dalšího videa o level výš. A uvidíme se příště. Tak zdarec.